To nedá ani pít. On má chroma, že jo? Tohle do auta vejte. Taky jste mi mohli udělat melíru, ale černý. Jo, už to mám modrý, už to je v pohodě. Budeš buď špinavej, ne? Jo, jsi mi to ještě říkal. No tady tomuhle, Karlo, jak tam třeba na do toho hejtku, proč to děláš, že budeš špinavej, ne? Karlo, umíš se nebýt prase. Už mu ještě. Hej, vole, vypni to. Ale vůbec nejsi špinavý. Takový rozmazaný. Musíš na oči a potom co vyšší. Měl bys lepší si to volat normálně rukama. Že to umí to celé jak vypadá, ty vole, dívej. Píčo nejezdím a vole. Jo, je to x. Radku, ty jdeš příští týden do toho? Ne, Na fabriku. Každý týden teďka. Pojedeme na fabriku, příští týden pojedu. Jsme si říkali, že bychom ještě dohrát na něco na fabriku. Jak to? Protože ne tak. Jo. tak on, ale že jo, mě tam. Já budu tento víkend asi chvíli počítám.